Hello, já jsem Gotovi a vítejte u došel PS Hero World of Tanks, tentokrát s tankem B1, francouzským těžkým tankem TU4. V tomto videu mě musíte trošku omluvit, protože mě včera přepadla mě včera bolest krku. A tak to video nebude, řekněme, takové, bude spíš takové klidnější, nebo nebude tam tolik ukecené asi tak úplně. Původně jsem chtěl natočit replay s nějakým úplně jiným tankem. Auto bych To je ještě úplně i nový tank, na který ještě video nebylo, ale u toho bych musel hodně mluvit, hodně rychle a musel bych toho říct opravdu značně a to prostě v tomhle stavu by asi nešlo, no. Takže jsem vybral tento replay s B1, který je o poznání klidnější a ten tank taky tolik lidí až nezajímá, že ano, to si může vyzkoumat skoro každý úplně v pohodě. TU4 to máte, řekl bych, do 2 hodin vyzkoumáno úplně v pohodě, bez prémiového účtu. Když začnete hned hrát jako od nuly, tak bych řekl, že TU4 byste měli dát. Ona ta B1 není žádný zázrak, ale o tom si úplně později. Teď jenom jako bych chtěl říct, že jak můžete vidět, že když mám tu B1, takže jsem začal, no konečně jsem začal, no teprve jsem začal jet tu francouzskou linii těžkých tanků. To není tak proto, že bych si myslel, že ta linie je špatná nebo něco takového. A že prostě jo, to nechci hrát, nebo to, já si myslím, že to je skvělá, že bych ji chtěl zhrát, jenže to je něco jako, když jste dítě a máte prostě bombonéru, máte tam ten poslední bonbon, tak se prostě kolikrát budete nechávat, když tě dlouho jako si ušetříte na ty lepší časy, že jo, nebo na ty horší časy. To je něco podobného, je to takhle, já, nebo třeba ve Skyrimu, když hrajete a prostě tu oblast, kde jste ještě nebyli, si ušetříte na co nejdýl, nebo jak je to DLCčko, protože už jste všechno jiný proskoumali, tak na to se těšíte, tak v tom vodku je to u mě úplně to samé. Protože já už jsem vyzkoumal opravdu téměř každý tank, co je ve hře, no většinu tanků, co je ve hře a co bych tak nějak jako chtěl, protože jsem koukal, tak prakticky není žádná linie, kterou bych vůbec nějak nezačal, nebo neměl nějak výrazně rozjetou, až na artilerie. Ale o nich bych se nějak moc nebavil, že jo. Jinak opravdu, když jsem se koukal na ty technologické stromy, tak je to opravdu hodně vyplněné. A ty nové tanky, co přidávají, mi nedokážou tak úplně nahradit to, no, nejsou tak úplně úžasné, zábavné, zajímavé, kvalitní, nové, abych o ně opravdu tak stál. To může změnit až ten příchod toho evropského stromu, případně československého nebo švédského, prostě těch tanků z Evropy. Protože ty by mohly být takové nové, neotřelé a zajímavé, ale to než přijde, tak to bude chvíli trvat. Teď asi nejbližší tanky, co měly přijít, by měl být 9 a 10 francouzský střední tank. Ale to je v podstatě taková kopie STBáka nebo Pardala, něco mezi těmito dvěma tanky, takže to rozhodně není žádný originální tank. Teď ono to AMX 30B, se to myslím, že jmenuje, nebo AMX 30. To byl myslím, že původně společný projekt Němců a Francouzů. A až později se to nějak rozdělil ten projekt s tím, že každý šel ten vývoj svojí cestou, ale v výsledku ty tanky vypadají hodně podobně, že jo? Fungují. Když se kouknete na to AMX 30, tak to vypadá hodně, hodně podobně jako například jako STBák a to je v podstatě kopie Leoparda. Jenom k této hře, ono, je to hra s TM4, ještě s takovým D, tak to nemůžete moc čekat. Ten tank je tak špatný, že má dokonce omezený matchmaking a to není prémiový, on může potkat maximálně tier 5. Taková prémiová B2, kterou vidíte v nepřátelském týmu, tak tam je taky špatná, že má omezený matchmaking, že může být jenom top tier, což je poměrně zajímavost, to mnoho tanků veře nemá. Takže ta B1 může potkat maximálně tier 5. Ona, jako ta rychlost otáčení, ta se mi zdá velice, velice dobrá, ale na papíře tak dobrá není, nevím čím to je. Ona je to asi tím, že tenhle tank se nemůže otáčet na místě a musí se pohybovat celý a tak se to zdá, že je to rychlé. A jinak ten tank celkově moc rychlý není, on má asi 30 maximálku nebo kolik a ta akce se není úplně špatná, ale nějaká úžasná také ne. Co se týče pancíře, tak jako odrážet to rozhodně může zvlášť, když narážíte na tanky jako je Gouverneur a T-28 se základním dělem, kde mělo topové dělo, tak mě probíjí každou ranu, jo. Ten pancíř není až tak úžasný. Aspoň ten tank má docela dost života a to dělo nabíjí rychle a hlavně zaměřuje rychleji. Zaměřuje rychleji, než to nabíjí, což je výborné, protože to na tomto týru nemá až tolik tanků, zvlášť u těch rychlopalných děl. Ale to dělo až tak kvalitní není. 55 poškození a 66 průběhnost. Co se týče podkalibrní munice, tak 28 mm průběhností, opravdu to není až tak kvalitní. A to si můžete všimnout, že já na tanku mám i kvalitní posádku, dobrou posádku.
šestý smysl i 100% a to. Protože já tady mám tu s FCM 50T, takže jako opravdu touto není, jo. A nenabím ani, prostě ani po 2 sekundy nenabím, jo. Takže to není opravdu nějak úžasné. Já nevím ani, jestli tohle tam vůbec může ventilaci, popravdě řečeno. Nebo nabiják nemůže, jedno z toho. Takže ono to poškození za minutu to taky není tak úžasné. Ten tank opravdu mnoho sil nemá. Kromě toho omezeného matchmakingu fakt nemá nic jako co by nějakou sílu. A i ten omezený matchmaking, single sniper dobitev proti KV minčkám, tak to není opravdu moc dobré. A představ, že byste se měli dostat proti týrům 6, to by bylo fakt strašný. A takhle z toho těch zkušeností není potřeba až tolik, nějakých 15 tisíc, tak to se dá odjet skoro násobkama, za chvíli to budu mít a pak přijde to BDR, což už bude se o něco jináčí tank, asi kvalitnější. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.